Dobrý den. Doufám, že se vám všem daří dobře. Je pro mě potěšením být znovu s vámi zde v Twin City Fellowship a velice vám děkuji, že jste přišli. Také velice děkuji pastoru Bobovi a pastoru Karlovi, vám všem, kteří jste mi laskavě dali přístup do vašeho sboru. Jsem tady už podruhé. Velice mě těšila moje první návštěva u vás a stejně tak mě těší, že jsem s vámi dnes. Přijali jste mě s takovou vřelostí a laskavostí, že vám za to mnohokrát děkuji. Twin City Fellowship zde koná úžasnou duchovní službu. Také moje přátelé na SO4J, nesmírně si jich cením a také jejich fantastické práce, kterou odvádějí na duchovním poli. SO4J.com je vynikajícím zdrojem materiálu, které ukazují opravdovou lásku vůči našemu pánu. Je mi opravdu ctí, že zde mohu toto dopoledne strávit s vámi. Na začátku mi dovolte položit jakési hrubé základy pro naši práci a zmínit se o něčem, co je třeba mít na mysli, když se zabýváme těmito otázkami. Někoho by mohlo lehce napadnout, že tu probíhá jakýsi anticharismatický seminář, a proto chci říci, že tak to rozhodně není. Co se týče základních nauk ortodoxního křesťanství, slovem ortodoxní nemyslím určitou církev nebo sektu. Myslím tím označení tradičního historického křesťanství. Jasně přemýšlející charismatici by se na tom s námi všemi teologicky konzervativními, znovu zrozenými evangelikálními křesťany zhodli. Nevšak příslušníci hnutí Word of Faith. Hnutí Word of Faith vedou lidé jako Benny Hinn, Kenneth a Gloria Copeland, Creflo Dollar, Jesse Duplantis a Joyce Meyer a Joel Osteen. Toto hnutí přistupuje na kompromisy a někdy vyloženě popírá základní body víry. Lze tedy říci, že všichni příslušníci hnutí Word of Faith jsou charismatici, ale ne všichni charismatici jsou příslušníci hnutí Word of Faith. A tento rozdíl musíme mít stále na mysli. Dnes dopoledne se pustíme do naší první hlavní přednášky v rámci semináře Výzva uplatňování rozlišovací schopnosti. Dnešní setkání nese název Nebezpečné nauky. Podíváme se v něm na kořeny hnutí Word of Faith, vycházející z metafyzických kultů a naběžné nauky, které toto hnutí vyučují a kterými se odchyluje od tradičního křesťanství. Kde má tedy hnutí Word of Faith svůj začátek? Na jeho počátku stál člověk, který se jmenoval Phineas Parkwood Quimby. Quimby byl jakýmsi pradědečkem hnutí Word of Faith a byl také otcem metafyzického kultu známého jako New Thought. Dovolte mi zde pro naši potřebu definovat několik pojmů. Když vyslovím metafyzický, což zní dost významně, neznamená to nic jiného, než nacházející se za fyzickou realitu, stojící za oblastí toho, co lze vidět a čeho se lze dotknout. Slovem kult jednoduše míním jakoukoliv skupinu nebo sektu, která se nazývá křesťanská, ale která přesto přistupuje na kompromisy nebo popírá některé základní body víry. Mormoni jsou kultem, Svědkové Jehovovy patří ke kultu, protože popírají některé základní principy tradičního křesťanství. Quimby byl tedy otcem metafyzického kultu známého jako New Thought. Studoval okultismus, hypnózu a parapsychologii a jeho teoretická formulace posloužila jako základ dnes rozšířené křesťanské vědě, která nepatří ani ke křesťanství, ani do oblasti vědy, ale její kořeny sahají až ke Quimbymu. V moderním evangeliu prosperity dnes zaznívá mnoho podtónů křesťanské vědy a jeden z nich je cítit v tom, že křesťanská věda popírá fyzické symptomy související s nemocemi. Pokud máte přítele, který se zapletl nebo je zapleten do tohoto hnutí, možná jste si všimli, že když onemocní, třeba se nachladí, své onemocnění popírá. Tito lidé v takové situaci říkají, ale ne, vůbec nejsem nemocný. Mají třeba rýmu, teče jim z očí, kýchají, mají hrozný kašel, ale přesto popírají, že jsou nemocní. Taková je křesťanská věda, která už pronikla do moderního evangelia prosperity. Praotcem moderního hnutí Word Faith je Essek V. Kenyon. Všichni moderní kazatelé prosperity by se na Esseka Kenyona odvolávali jako na jednoho ze svých duchovních praotců. Kenyon byl velice úzce svázaný s metafyzickými kulty, obzvláště s hnutími New Age a New Thought. Obě tato hnutí mají dnes silné zastoupení v evangeliu prosperity. Kenyon navštěvoval vyšší školu v Emerson School of Oratory, kde se metafyzickým kultům velmi dařilo a Kenyona silně ovlivnili.
Jmenujme některé Kenyonovy nauky. Za prvé, Kenyon učil, že Bůh tvořil nikoli ex nihilo z ničeho, ale slovy naplněnými vírou a my jako věřící můžeme dělat totéž. Kenyon učil, že víra je skutečná hmatatelná substance a když Bůh promluvil, jeho slova byla jako plastikové nádoby naplněné touto substancí nazývanou víra. Odtud tedy slovo víry. My jako věřící prý můžeme používat vlastní slova víry, abychom dávali vzniknout věcem a vytvářeli svoji vlastní fyzickou realitu. Kenyon zastával názor, že lidé po pádu na sebe vzali přirozenost Satana. Když tomu došlo, jejich domnělé božství propadlo Satanovi a Satan se stal právoplatným bohem planety Země. Kenyon byl přesvědčen, že Ježíš nezemřel jen fyzicky, ale také duchovně, přičemž trpěl a byl mučen v pekle a musel se znovu narodit. K vykoupení našich hříchů tedy podle Kenyona nedošlo na kříži, ale v propasti pekla. A konečně Kenyon se domníval, že zdraví a bohatství může věřící získat pozitivním vyznáním. Pokud tedy potřebujete peníze, můžete jim dát vzniknout svou řečí. Kenyon zastával mnoho tradičních nauk historického křesťanství, ale v novodobém evangeliu prosperity došlo k tomu, že moderní kazatelé víry, jako je Hinn nebo Coupland a Duplantis a ostatní, převzali Kenyonovy omily a dovedli je k ještě horším koncům. Ve srovnání s moderními kazateli víry, vlastně Essex V. Kenyon nebyl tak špatný. Kenneth Hagin je otcem novodobého hnutí World Faith a přestože Kenneth Hagin učil, že žádný věřící by neměl zemřít dříve než ve svých 120 letech, vidíte, že Kenneth Hagin zemřel ve věku 86 let. Vlastně ještě před svými 86. narozeninami. Mnozí kazatelé víry a také Kenneth Hagin tvrdili, že velkou část svého učení, které předávali lidem, přijali přímo od samotného Ježíše a toto poznání prý získali prostřednictvím Božího zjevení. Tak se tito lidé obrňují vůči biblické kritice. Také říkají, pokud proto, čemu vás učím, nenacházíte vyjádření v Bibli, nemusíte se tím vůbec trápit, protože jsem to převzal od nejvyšší autority. Sám Ježíš ke mně přišel a naučil mě těmto věroučným pravdám. Jestliže tedy tyto věci nenacházíte vyjádřené v Bibli, žádný strach. Je to v pořádku. Převzal to od Ježíše. Hagin tvrdí, že se mu v průběhu života Ježíš fyzicky zjevil při 8 různých příležitostech a při jedné z nich mu prý řekl tato slova. Kenneth Haginovi se podle jeho vlastních slov Ježíš fyzicky zjevil a sdělil mu tato slova jedno po druhém. Je však zajímavé, že si jeho Ježíš nápadně podobá Essexovi V. Kenyonovi. Pokud jste si všimli, je mu prakticky slovo od slova podobný. Haginovi to však nezdělil Ježíš. Hagin pouze napodoboval Essexa V. Kenyona. Kazatelé víry velice rádi připisují svému učení božský původ. Ale jak vidíte, jeho pravý původ není nápadně nadpřirozený. Při zkoumání kultických kořenů tohoto hnutí se zamyslete nad následujícím citátem od Essexa Kenyona. Kenyon píše, nemůžeme ignorovat úžasný růst křesťanské vědy, jednoty, New Thought, spiritismu, všech metafyzických kultů. Nemůžeme zavírat oči před skutečností, že v mnoha našich městech na pobřeží Tichého oceánu sílí vliv paní Eddy a že na její bohoslužby přichází více lidí, než na bohoslužby v tradičních církevních sborech. Lidé z nich odešli, protože jsou přesvědčeni, že učení paní Eddy jim pomáhá více než to, co jim přinášejí kazatelé. Budou vám vyprávět, jak byli uzdraveni a jak jim v jejich duchovním životě tento zvláštní kult pomohl. Kenyon, jak sám přiznal, věřil, že tyto metafyzické kulty nějak pronikly k určité pravdě, nějak se dotkly určité moci. Kenyon udělal to, že vzal tyto kultické nauky a obalil je křesťanskou terminologií, aby byly stravitelnější pro obyčejné lidi v dnešní době a tento trend pokračuje. Velká část toho, co dnes vidíte v evangeliu prosperity, není křesťanská. Je to kultická nauka zabalená do určité křesťanské terminologie. Obraťme teď prosím pozornost k běžným naukám, které kazatelé víry vyučují a které se odchylují od tradičního křesťanství. Přičemž začneme zkoumáním nauky pozitivního vyznání. Zamyslete se nad následujícími videoklipy, které jsou ilustrací této vyučované nauky víry. Look at
after me, say all of you. Say, there's power in me. To speak life and death. You call what you have. You say what you want. And I'm here to tell you, I know that I know that I know. That as these programs are airing, I'm speaking something into existence. Amen. Svým slovem dávám něčemu vzniknout. Pokud vám to připomíná popis tajemného Božího tvůrčího aktu v Genesis, kapitolách 1 a 2, nemýlíte se. Drazí přátelé, jen Bůh může něco uvést ve skutečnost pouhým slovem. Je to schopnost, kterou ani vy, ani já nemáme. Až pokročíme dále, uvidíme, že základním problémem hnutí víry je to, že kazatelé víry rozmazávají velmi ostrou dělící čáru mezi stvořitelem a námi, jeho stvořenými bytostmi. Snižují Boha, aby ho připodobnili lidem více, než odpovídá skutečnosti, a naopak zbožťují nás lidi, abychom byli Bohu podobnější, než ve skutečnosti jsme. Nasleduje příspěvek od Gloria Copeland. Pitiful, depressed, without, broke. Get into the Word. If you're having financial problems, get into the Word until you see yourself prosperous. We saw ourselves prosperous before we got prosperous. Možná se po zhlédnutí tohoto videoklipu podivíte, ale Justine, co je na tom špatného? Vždyť mluví jen o pozitivním pohledu na život, nebo o pozitivním sebevědomí, což je samo o sobě nebiblické. A to je vlastně ještě závažnější. Mluví tu o něčem, co je známé jako vizualizace, o metodě New Age, spočívající v tom, že si ve své mysli představujete věci a tyto věci představované ve vaší mysli se pak stávají fyzickou realitou, což je mimochodem totéž, co prosazuje Oprah Winfrey. Touto věcí, zvanou tajemství, se myslí přesně totéž, co prosazuje Oprah Winfrey. Není v tom nic biblického. Je to kultický prvek, který je dnes přimíchaný do křesťanství. V každém případě jde o kultickou nauku, zabalenou do určité křesťanské terminologie. Ještě konkrétněji to pochopíte na příkladu jejího manžela Kennetha Copelanda. Kenneth Copeland říká, když se dostanete na určité místo, kam si sebou vezmete Boží slovo a uvnitř si vytvoříte představu sebe sama bez zmrzačených nohou a bez slepých očí, zavřete oči a uvidíte se, jak vyskakujete z invalidního vozíku. Tento obrázek se dostane k nejsvětějšímu, a vy se ze své situace dostanete. Dostanete se ze své situace. Podle Kenneth Copelanda tedy stačí, když si tu sednu, zavřu oči a začnu usilovně přemýšlet a představím si sebe sama bez mozkové obrny, bez berlí, a pokud se dostatečně soustředím, obraz v mé mysli se pak zhmotní u nejsvětějšího. Načež jen otevřu oči a budu uzdraven. Přátelé, takovéto představy jsou Božímu slovu cizí. Do učení metafyzických kultů výborně zapadají, ale Božímu slovu jsou cizí. Poslechněte si Benny Hina. Benny Hinn říká, jedna čarodějka mi kdysi řekla, zde narážíme na jeho první problém, že? To je jeho první problém. Benny Hinn se učí domnělým duchovním pravdám nikoli z Bible, veden a směrován Duchem Svatým, ale od čarodějky. Řekla, víte, součástí čarodějnického učení je výuka toho, jak svými slovy zabíjet ptáky, jak svými ústy zabíjet lidi. Učili jsme se, jak slovy sesílat na lidi nemoci, vyslovováním slov, kterými jsme nad nimi zvítězili. Řekl, pomocí slov jsem zabíjel ptáky. Prý promluvil na ptáka a ten padl mrtvý k zemi. Řekl jsem, drahý Bože, nevěděl jsem, že ďábel má takovou moc. Pán však ke mně promluvil, všimněte si, odkud získává pověření, a řekl mi, jestliže ďábel může slovy zabíjet, vy svými slovy můžete přinášet život. Náhle mi to, bratře, došlo. My křesťané si neuvědomujeme, jakou moc máme ve svých ústech. Přátelé, jen Bůh může přinášet život slovy, která vysloví. To není schopnost, kterou máte vy nebo já. Kazatelé víry rozmazávají tuto hranici mezi stvořitelem a námi, jeho stvořenými bytostmi. Další příspěvek je od Johna Hagee. John Hagee napsal, věřím, že když nějaký člověk řekne, přál bych si být mrtvý, vyzývá tím ducha smrti, aby mu vešel do života. Když nešťastná manželka řekne, moje manželství je v troskách, vyslovuje tím kletbu nad svým vztahem. Když těhotná matka řekne,
nechci toto dítě. Vyslovuje se za přerušení svého těhotenství nebo pronáší kletbu nad svým ještě nenarozeným dítětem. Řeč má takovou moc. Když tedy vyslovíte nevinnou prostořekou poznámku, víte, svědělo mě to až k smrti. Kazatelé víry vás budou varovat, abyste něco takového neříkali, protože vaše slova mají tak velikou moc. Vidíte, že jejich víra vlastně nestojí na Bohu. Jejich víra je pouze vírou v to, co říkáte a děláte, což je hluboce zavádějící. T.D. Jakes říká, toto Boží slovo nám říká o tom, jak Bůh rozmnožuje život, o tom, jak se Bůh regeneruje. Nevěděl jsem, že Bůh se někdy unaví. To je důvod, proč když jednou čerpáte z Božího slova, musíte být opatrní na to, co říkáte. Protože na vašem jazyku spočívá moc života i smrti. Je to pravda? Spočívá na našem jazyku moc života i smrti? Čteme o tom někde v písmu? Při letmém uvážení by se mohlo zdát, že ano. V přísloví 18.21 stojí, smrt a život jsou v moci jazyka. Neříká se tam tedy přímo, že máme na jazyku moc života a smrti? Přesně tak to není. Zachovejme se teď jako dobří berouští. Zkoumejme v písmu, zda jsou tyto věci opravdu tak. U kazatelů víry je běžné, že vám citují verše z Bible vytržené z kontextu a někdy vám ani necitují celé verše. Citují jenom část, přesně jak to dělají zde. Podívejme se tedy na celý verš v přísloví 18.21. Smrt a život jsou v moci jazyka. Kdo ho rád používá, nají si jeho plodu. Když si přečtete tento verš celý, vidíte, že neříká přesně to, co tvrdí kazatelé víry. Tento verš ve skutečnosti neříká, že máme doslova moc svou řečí povolávat k životu i k smrti. Tento verš nás vlastně varuje. Dovolte mi, abych vám ukázal, co Ellen P. Ross říká zde, ve svém výkladovém slovníku Bible k tomuto verši. Ti, kdo rádi příliš mluví, jinými slovy, ti, kdo si libují v brebentění, musí za to sklízet ovoce, ať už dobré nebo zlé. Jsme před tím varováni, obzvláště pokud jsme příliš upovídaní. Jinými slovy, pokud patříte k lidem, kteří rádi příliš mluví, či si rádi pouští pusu na špacír, nebo rádi pomlouvají, nevím o nikom zde, kdo to dělá. Pokud ale jste takovými lidmi, měli byste si dát pozor na to, jaké to bude mít důsledky. Protože nějaké důsledky to mít bude. Mají slova nějaký účinek? Mohou lidi ovlivňovat? Jistě. Naše Bible nám to říká. Varuje nás před nebezpečími našeho jazyka. Máme ale doslova moc svou řečí povolávat k životu i k smrti? Ne. To tento verš neříká. To je moc, kterou disponuje pouze Bůh. Words are containers for power. They carry creative or destructive power, positive or negative power. And so we need to be speaking right things over our lives and about our futures if we expect to have good things happen. Because what you say today is what you'll probably end up having tomorrow. Speak with your mouth what you believe in your heart, you'll have whatever you say. We don't have to pray for your will, Lord. And that same Holy Spirit wants to send spiritual light to a darkened world today, but he's waiting for you and me to say, "Oh, that spoken word is the key. Speak that thing. Decree that thing, and it shall come to pass." Whatever it is in your life that you're decreeing right now. As we speak a thing together, it intensifies it. It, as John says, it supercharges it. You've got to say it. You've got to speak it. You've got to decree it. You decree the thing. You pay your vow. And then he brings it to pass. It's in the word. It's all through the book. What do you need? I need money. Then start creating it. Start speaking about it. Start speaking it into being. Speak to your billfold. Say, "You big, thick billfold full of money." Speak to your checkbook. Say, "You checkbook, you've never been so prosperous since I owned you. You're just jammed full of money. You've got pain and disease in your body." Speak to your body. God will create the fruit of your lips. Say to your body, your whole body, "Why, you just function so beautifully and so well. Why, body, you never have any problems. You're a strong, healthy body." Or speak to your leg, or speak to your foot, or speak to your neck, or speak to your back. And once you have spoken, believe that you've received, and don't go back on it. Speak to your wife, speak to your husband, speak to your circumstances, and speak faith to them, decree to them, and God will create what you're speaking. Až vám příště budou docházet peníze, podle Marilyn Hickney, to nebude žádný problém. Pozasáhnete do své zadní kapsy, vytáhnete z ní svoji peněženku a začnete k ní promlouvat.
Budete mít jistotu a dáte mi vědět, jak to funguje. Je víra substancí, se kterou můžeme takto manipulovat? Utvrzuje nás o tom někde písmo? Kazatelé víry tvrdí, že ano. Odvolávají se na verš 1 v 11. kapitole v knize Židům. Je ale třeba tento verš vyhledat v moderním překladu písma King James. Víra je substance či podstata věcí, ve které doufáme, důkaz o věcech, které nejsou vidět. V anglické verzi se objevuje slovo substance, jež lze přeložit jako stejně psané slovo substance. Nemluví se právě zde o tom, že víra je určitá substance? Tak to není. Opravdu ne. Podívejme se na tento verš 1 v knize Židům znovu. Tentokrát ale v překladu New American Standard. Víra je jistota věcí, v které doufáme, svědectvím věcí, které nevidíme. Trochu jiný pohled na verš Židům 11.1, že? Slovo, které je tu předmětem sporu, je v překladu King James přeloženo jako substance. Ve vydání New American Standard je přeloženo jako jistota. V původní řečtině je zde výraz hypostasis. Výraz hypostasis doslova znamená jistota. To je význam tohoto slova. Nemyslí se tím doslovná fyzikální hmatatelná substance, jakou je třeba tento stůl? Říkám, že vydání King James je špatným překladem? Ne, to vůbec neříkám. Jde jen o to, že angličtina se v posledních 400 letech trochu vyvíjela. Mimochodem, to je asi jediný druh evoluce, v který věřím. Náš jazyk v posledních 400 letech opravdu prošel určitým vývojem a toto slovo má dnes tudíž jiné konotace než před 400 lety. Někdo, kdo by před 400 lety četl Bibli v překladu King James, by dokonale pochopil, co se tímto slovem myslí. Dnes se ale používá v jiných konotacích než v tehdejší době. Není tedy pravda, že překlad King James je špatný. Jde jen o to, že náš jazyk se trochu změnil. Slovo hypostasis doslova znamená jistota. Poslechněme si následující zvukovou nahrávku, ve které mluví zakladatelé a prezidenti TBN Kenneth Copeland a Paul a Jan Crouch. Does God use faith? Surely. Now see, here's a sore spot. There are those who say, not with you. No. Not with God. I'm not sore at God at all, and I don't think he's sore at me. I haven't done anything to him. No, but the critics say God is God. He doesn't have to have faith. He doesn't exercise faith. He doesn't use faith. He's God. He's the object of faith. Oh, wait a minute, what does that mean? I don't know what that means. I don't either. Všimli jste si? Kenneth Copeland řekl, počkejte chvilku, co znamená, že Bůh je předmětem naší víry? Nevím, co to znamená. Pak slyšíte Jane Crouch, jak říká, já také ne. Přátelé, nevstřebáváme tu nic hutného. Pijeme tekuté mléko. Skutečnost, že Bůh je předmětem naší víry, se učí na prvním stupni nedělní školy. Žasnu nad tím, že tito lidé, kteří si nárokují vás křesťany vést, nerozumí elementární pravdě, že Bůh je předmětem naší víry. Je to proto, že v jejich systému Bůh předmětem víry není. Předmětem jejich víry je víra. V Evangeliu prosperity víra nespočívá na Bohu. Víra je zde silou, kterou směřujete k Bohu, abyste Boha přiměli udělat to, co chcete, aby udělal. Když se nad tím zamyslíte, je téměř ironické, že tito lidé, kteří se nazývají kazatelé víry, vlastně v podstatě nerozumí tomu, co je víra. Podívejte se na šokující výklad Joela Osteena, týkající se pozitivního vyznání. Joel Osteen říká, proč si ho Bože zbavil řeči? Má na mysli Zachariáše. Je to proto, že Bůh věděl, že Zachariášovo negativní slova by zničila jeho plán. Víte, Bůh ví, jakou moc mají naše slova. Ví, že se vyslovujeme prorocky nad svou budoucností. Věděl, že Zachariášova vlastní slova by zničila jeho plán. Když Zachariáš vyjádřil pochyby o tom, že Alžběta porodí dítě, když o tom Zachariáš zapochyboval, Bůh v nejvyšší nouzi zachránil svůj plán tím, že Zachariášovi zavřel ústa. Je šokující myslet si, že naše slova nějak mohou zničit, zvrátit plány toho, který je alfou a omegou. Vidíte? Už vám dochází, kdo je předmětem jejich víry? Není to Bůh. Jsme to my, lidé. Nasleduje jeden z nejbizarnějších videoklipů týkající se nauky pozitivního vyznání, na který jsem kdy narazil. Je od Gloria Copeland. You know, you're supposed to control the weather.
I mean, Ken's the primary weatherman at our house, but when he's not there, I do it. You can see what's happening out there. It shows just like they have on at the weather, like on the news. I mean, he's got the computer, it's got the current weather on it and all that for flying. So sometimes I'll hear something. I'll hear the thunder start. Maybe he'll still be asleep. And I say, Ken, you need to do something about this. And knowing that, but you are the one that has authority over the weather. One day, Ken and Pat Boone, we were in Hawaii at their house, and they were sitting outside, and there was a weather spout out over the ocean. And that's like a tornado, except it hits the water. And so they were sitting there, and they just watched it, rebuked it. It never did anything. One day, I was in the airplane in the back, and my little brother was in the back with me, and Ken was up front flying. And we were not in the weather, because we don't fly bad weather. But we could see the weather over here. And I looked out the window, and that tornado came down just like this, down toward the ground. And Ken said, I rebuke you in the name of Jesus. You get back up there. So this is how I learned how to talk to tornadoes. I saw this. And that tornado went, whoop, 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 whoop. Even while I was watching him, my little brother was not a devout Christian at that time, and that was really good for him to see. So you're the weatherman. You get out there, or the weather woman, whichever it is, and you talk to that thing, and you tell it, you're not coming here, I command you to dissipate, and you get back up there in Jesus' name. Glory to God. That I won't charge you extra. To nepotřebuje žádný komentář. Přesto se ale k tomu stručně vyjádřím. Pokud je pravda, že Gloria Copeland umí svými slovy poroučet počasí, pak vám řeknu, že Gloria Copeland je jedním z nejkrutějších, nejnecitlivějších a nejskaženějších lidí, kteří dnes žijí na Zemi. Mohli bychom se ptát, kde byla před několika lety, když se hurikán Katrin přehnal městem. Byla varována 5 dní předem. Na svém barevném radaru viděla tuto bouři přicházet. Proč se vloni nevydala do Austrálie, když tam řádily požáry, které se vymkly kontrole? Proč se tam nevydala a nepromluvila si s deštěm, aby tak uhasila požáry, které si vyžádaly stovky lidských životů? Proč to neudělala? Proč se hned teď nevydá do suchem postižených zemí v Africe a nepromluví si s deštěm, aby pomohla lidem stíženým hladomorem? Byla v tomto městě, když se nad ním přehnala bouře a tornádo. Proč s tím něco neudělala? Tak to je tedy vykreslen křesťan. Připomeňme si, že většinu z toho, co svět považuje za křesťanské, přebírá z křesťanské televize. Vidivník takovéto věci, když už je řeč o bouřích, které odcházejí na dobré lidské slovo, také se mu na těchto televizních kanálech připomíná někdo jiný, kdo byl jednoho dne v lodi se svými učedníky, načež přišla bouře a on jí svým slovem utišil. Připomíná to lidem aspoň něco? Vidíte, co dělají kazatelé víry? Rozmazávají hranici mezi stvořitelem a jeho stvořenými bytostmi, což je hranice, kterou se neodvažujeme narušovat. Mluvit k bouřím, poroučet jim, aby odešli, něco, co může dělat pouze Bůh, to jsou věci, od kterých můžeme dobře přejít k další nauce hnutí Word Faith, nauce o malých bozích. Všichni kazatelé víry učí, že pokud jste spaseni, jste vlastně malými bohy. Sledujte tento výklad veršů 26 a 27 z první kapitoly Genesis od Creflo Dollara. Now, in verse 26 and verse 27, God now submits himself to this principle of everything producing after its own kind. And in verse 26 and 27, let's read it out loud. Ready? Read. And God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. So God created man in his own image. In the image of God created he him. Male and female created he them. Now that's interesting, because if everything produces after its own kind, we now see God producing man. Amen.
And if God now produces man, and everything produces after its own kind, if horses get together, they produce what? And if dogs get together, they produce what? If cats get together, they produce what? But if the Godhead gets together and say, let us make man, then what are they producing? They're producing gods. Now, I got to hit this thing real hard in the very beginning because I ain't got time to go through all this. But I'm going to say to you right now, you are gods, little g. You are gods because you came from God, and you are gods. You're not just human. The only human part about you is this physical body that you live in. The real me is just like God. Vaše skutečné já je věrnou podobou Boha. Přátelé, tento právě předložený výklad Creflo-Dollara je takovou herezí na mnoha různých rovinách, že je těžké vůbec poznat, kde to začít rozpletat. Jako úplně první věc řeknu, že všichni přece víme, o jakém spojení mluví, když naráží na to, že když dáme dohromady psy, vzniknou psy, když kočky vzniknou kočky a že z koní vzniknou koně. Totež pak uplatňuje na trojjediné boží soucno. Neuvěřitelné. Naprosto neuvěřitelné. Přátelé, když Bible říká, že Bůh stvořil člověka podle svého vlastního obrazu, znamená to, že vy a já jsme jako lidské bytosti korunou božího stvoření. Jsme korunou božího stvoření a skrze záchranný vztah s Ježíšem Kristem máme moc a schopnost poznat Boha. Žádný jiný stvořený druh tuto schopnost nemá. Řeknu vám, že mám velice rád psy. Považuji psy za skvělá zvířata. Vyrostal jsem s černými labradory. Mám zkrátka psy rád a jednou z největších nevýhod kazatele, který slouží naplno a neustále cestuje, je, že kvůli přílišnému cestování si psa pořídit nemůže. Přál bych si ale psa mít. Ovšem, ani ten největší, nejchytřejší pes na světě nikdy Boha nepozná, protože nebyl stvořen k božímu obrazu. O kočkách to jistě platí také. Teď trochu žartuju. My ale takto stvoření jsme. Skrze záchranný vztah s Ježíšem Kristem tuto moc a schopnost poznat Boha máme. Neznamená to ale, že jsme sami bohové. Bible to říká jasně. Existuje pouze jeden Bůh a my jim nejsme. Nezní to z hlediska gramaticky zcela dokonale, ale jako teologické tvrzení to zní přijatelně. Existuje jediný Bůh. Pokud znám dobře učení Bible, nedostali jsme se do téhle šlamastiky, kterou začalo všechno trápení. Kvůli naší touze stát se rovnými Bohu, mám na mysli celý příběh pádu. Žasnu nad tím, že kazatelé víry na prvním místě káží jako pravdu něco, co vedlo k pádu člověka. Je to neuvěřitelné. Chtěl bych se teď s vámi podívat na to, co o pádu člověka kazatelé víry učí. To nám opravdu pomůže pochopit, proč je učení kazatelů víry takové, jaké je. Učení hnutí World Faith, týkající se pádu člověka. Za prvé, kazatelé víry učí, že Adam byl přesnou kopií Boha, že byl sám Bohem, že v Adamovi Bůh doslova rozmnožil sám sebe. Adam byl dokonalou kopií Jahveho a podle Kennetha Copelanda, stál na jedné rovině s Bohem a neměl nějaké povědomí o nižším stavu. Adam byl druhý Jahve. Všichni dobře víme, co se stalo potom, že? Adam zhřešil, čímž se samozřejmě nabízí otázka. Jestliže Adam byl Jahve a zhřešil, byl to tedy Jahve, kdo zhřešil? Vidíte, že když tyto nauky dovedete k jejich logickým důsledkům, vyjde najevo, že jsou nesrozumitelné. Když Adam zhřešil, ztratil své božství, které předal Satanovi. Když k tomu došlo, skutečný Bůh Jahve ztratil svoje legitimní právo na planetu Zemi a byl z ní vyhoštěn. Když my dnes dopoledne sedíme zde, skutečný Bůh Jahve je někde mimo. K planetě Zemi nemá žádný přístup. Byl z ní vyhoštěn.
je pryč, nazhledanou někdy později. Na jeho uprázněné místo se musel dostat někdo jiný, že? Satan tedy horlivě čeká na to, že si urve kus pro sebe. On, který se stal legitimním bohem planety Země. Hádejte, co se podle teologického hnutí Word Faith stane, když je někdo spasen. Hádejte, co tím znovu získá. Získá zpět svoji božskou přirozenost. Vrátí se mu zpět jeho božství. Stane se znovu bohem, jako byl Adam před svým pánem. Drazí přátelé, toto je důvod, proč kazatelé víry tak úporně lpí na zdraví a bohatství, protože jsme bohové a Bůh nemůže být chudý, ani nemůže onemocnět. Víte, dlouhá léta jsem si myslel, že tomuto hnutí jde pouze o zdraví a bohatství, prosperitu, hodiny Rolex, nablízkaná fára, soukromé třískače. Ne, tyto věci jsou pouze špičkou teologického ledovce. Toto jsou pouze plody mnohem závažnějšího, klíčového problému tohoto hnutí. Řeknu k tomu toto. Slibování zdraví a bohatství je jedním z důvodů, proč je toto hnutí tak přitažlivé a současně tak hluboce nebezpečné, protože Evangelium Prosperity v jádru říká toto. Přijďte k Ježíši, protože on vás učiní bohatým, on uzdraví vaše tělo. Apelují na dvě nejzákladnější a nejobecnější lidské touhy. Většina lidí chce být bohatá. Neznám ani nikoho, kdo by si liboval, že je nemocný. Oni vám řeknou, pokud přijdete k Ježíši, pak to můžete mít. Hlásím se také. Nabízí se mi tu docela výhodný obchod. Ano, vyzkouším Ježíše. Přijdu ke Kristu. Je to to pravé evangelium? Nebo je to spíše tak, že v pravém evangeliu se nám říká, přijď ke Kristu, protože jsi hříšník, protože jsi porušil zákony Boží. Protože jsi porušil zákony Boží, spočívá na tobě Boží hněv a ty ho můžeš od sebe odejmout jedině tím, že budeš litovat svých hříchů a vložíš svou důvěru v Ježíše. Potom budeš spasen. V tomto životě ti ale Bůh neslibuje zdraví a bohatství. Co nám tedy slibuje? Slibuje nám pronásledování, slibuje nám útrapy. Nebudeme jimi procházet sami, ale máme slíbeno, že se nám to stane. Tyto skutečnosti nejsou tak oblíbené jako tvrzení. Přijď k Ježíši, protože on z tebe udělá bohatého člověka a ty už nikdy nebudeš nemocný. Přátelé, pokud přijdete k Ježíši z těchto důvodů, potom učiníte falešné rozhodnutí, prožijete falešné obrácení. Obávám se o miliony lidí na celém světě, kteří se nechali získat pro Evangelium Prosperity, ale kteří neodpověděli na výzvu pravého Evangelia. Než přijdete ke svému spasiteli, musíte se nejdříve poctivě utkat se svým hříchem. Abyste si nemysleli, že nadsazují důvody, které ve svém vyučování lidem předkládají, aby přišli ke Kristu, poslechněte si následující ukázku od Creflo Dollara. Listen! Listen! Don't you let your grandmama, don't you let Big Mama and Pookinam tell you, don't you let them tell you you can't have a brand new car, because if Jesus rode in on a donkey that no man had ever sat on, then you and I can ride in an automobile that no man has ever sat on. But you gotta change your thinking. You gotta change your thinking. Listen, I know this message at times has a tendency to sound just materialistic, but folks, listen, it's not just about the material. But I'm going to tell you something, the materials are important because you have a world of people out there that don't know your Jesus. But when they start seeing you with their stuff, they're going to want to know how you got it. Podle Creflo Dollara je to tak, že když vás ztracení lidé ve světě uvidí se vším, co máte, budou chtít vědět, jak jste k tomu přišli. Páni, to je dobrý důvod, proč přijít ke Kristu. Máte volnou cestu, Creflo. Tím úplně převracíte celé evangelium. S evangeliem prosperity je spojena ještě jedna důležitá věc, a to jejich pohled na boží smlouvy, starozákonní smlouvy, které Bůh uzavřel s Abrahamem a Mojžíšem. Tyto starozákonní smlouvy přímo a v plné míře uplatňují na nás věřící. Poslechněte si, co o tom říkají Gloria Copeland a Mike Murdoch.
If you want on God's master plan, you're going to have to give Him some master time and some cooperation. It's a good plan. It's a health plan. It's a prosperity plan. It's all the good things. God told Israel, if you'll do these things, you'll be blessed. You'll have a surplus of prosperity. You'll be delivered from sickness and disease. You'll live long. It's God's will for us to live long and live strong. How serious is God about being believed? In Deuteronomy 28, He says, if you'll believe me, I'll give you anything you ask for. I'll bless your houses. I'll bless your lands. To je překroucený výklad starozákonních smluv. Všimněme si, že kazatelé víry říkají, protože Bůh požehnal například Abrahamovi, a nejen duchovně, ale požehnal mu také po hmotné stránce, učinil z něho velice bohatého člověka. Pak, protože stojíme pod novou smlouvou, měli bychom dostat také vše, co měl Abraham. Na podporu svého tvrzení vám budu citovat z 3. kapitoly Galackým, kde je psáno, aby požehnání dané Abrahamovi dostali k Ježíši Kristu i pohanské národy. Pěkné. Neříká se tam, že bychom měli být požehnáni jako Abraham? Zcela tak to není. Výklad tohoto místa je spojen s některými velkými problémy. Za prvé, opomíjí se tu celá druhá polovina verše. Podívejme se, jak tento verš dále pokračuje. Abychom zaslíbeného ducha přijali skrze víru. Z toho jasně vyplývá, že se tu na prvním místě nemluví o požehnání na rovině materiální, ale duchovní. Jsme dědici v Kristu, jsme zahrnuti do nové smlouvy a obdrželi jsme duchovní požehnání, samozřejmě pro naši záchranu. Další velký problém z oblasti hermeneutiky představuje jejich výklad, že smlouva s Abrahamem byla bezpodmínečná. Jinými slovy, nezávisela na víře. Tím, kdo konal, byl Bůh. Konatelem byl Bůh. Pokud by byly jejich hermeneutické výklady rozumné, potom bychom museli říci, že nehledě na naše skutky, které zde na zemi konáme, jakmile se staneme křesťany, Bůh se bez ohledu na velikost naší víry nebo bez ohledu na míru naší poslušnosti zkrátka postará. Z nás ze všech udělá boháče. Je to překroucený výklad starozákonních smluv, špatná hermeneutika. Jsme v Kristu. Až jsme duchovními dědici? Jistě, určitě. Dostane se nám jednoho dne hmotného požehnání? Ano, ale ne tady. Až v nebi. Předkládají nám překroucené eschatologické výklady. Podívejte se na následující videoklip, kde je Benny Hinn a Miles Monroe. We get the mind of God about His will. We pray it. When we pray it, we give Him legal right to perform it. Yes. Let me define prayer for you in this show. Prayer is man giving God permission or license to interfere in earth's affairs. In other words, prayer is earthly license for heavenly interference. That's incredible. That is incredible. God could do nothing on earth. Nothing has God ever done on earth without a human giving Him access. So He's always looking for that somebody. Always looking for a human to give Him power, permission. In other words, God has the power, but you get the permission. God got the authority and the power, but you got the license. So even though God could do anything, He can only do what you permit Him to do. Bůh může dělat jen to, co mu udělat dovolíme? Drazí přátelé, dnes dopoledne vám říkám, že Bůh může dělat cokoliv, co se mu zrovna zlíbí. A není zkrušen obavami, zda k tomu má naše svolení. Pokud Bůh může dělat jen to, co mu dovolíte dělat, kdo tedy všechno řídí? My. Vidíte, že se jedná o koncepci velmi intenzivně soustředěnou na člověka. Není to teocentrická koncepce. Středem zájmu tu není Bůh. Středem zájmu je jen a jen člověk. Jakékoliv evangelium v jehož centru pozornosti je člověk. A ne pro nás osobně vykonané dílo Ježíše Krista je jiné evangelium. Je to jiné evangelium a jiné evangelium nevede k záchraně. Všimli jste si někdy, že v názvech jejich knih a televizních pořadů se objevuje hlavně člověk?
Jako příklad si můžete vzít názvy knih Joela Osteena. Připouštím, že je to poněkud zákulisní úvaha, ale tak jsem to vypozoroval. Vzpomínáte si, jak se jmenovala první kniha Joe Osteena, která šla doslova na dračku? Váš nejlepší život je nyní. Je vůbec možné soustředit ještě větší pozornost na sebe? Váš nejlepší život je nyní. Zamysleme se nad tím, pro koho může být tento název pravdivý? Pro věřící? Prožíváme teď svůj nejlepší život? Doufám, že ne. Doufám, že určitě ne. Náš nejlepší život není tento pozemský život. Náš nejlepší život je v nebi. Komu jinému to tedy může znít pravdivě? Ztraceným, zbloudilým lidem. Pokud nějaký člověk zemře ve svém hříchu, zemře jako ztracený, takový člověk teď prožívá svůj nejlepší život. Nic lepšího před sebou nemá. A jeho další kniha, víte, jak ji nazval? Staň se svým lepším já. Staň se svým lepším já. Vychází to z biblické koncepce? Kým podle Bible jsme? Bible o nás říká, že jsme ve svém srdci lháři, zloději, rouhači a cizoložníci. Máme se tedy stát ve svém srdci lepšími lháři, zloději, rouhači a cizoložníky? Ne. Nemáme se stát lepšími hříšníky. Máme se stát novým stvořením. Bible říká, že v Kristu je nové stvoření. Staré věci pominuly, vše je nové stvoření. Máme být novým stvořením v Kristu. Už jen názvy jeho knih vyznívají nebiblicky. Víte, jak se jmenuje jeho poslední kniha? Váš čas. Čí je to čas? Váš. Vidíte, že jejich zájem je upřen hlavně na člověka? Pohledněte si následující videoklip. Před malou chvíli jsem se zmínil o tajemství, o kterém tolik mluví Oprah Winfrey a kterému zajistila popularitu Rhonda Byrne. Sledujte následující klip nazvaný Tajemství. Třeba v jeho podtextu pocítíte vliv hnutí Word of Faith. Toto je teologie hnutí Word of Faith. To, co jsme v tomhle videoklipu viděli, jsou přímé závěry platné pro Evangelium Prosperity a mnoho citátů, nauk a videoklipů, které uvádím ve svém semináři, do něho přesně zapadají. Je to kult. Není to křesťanské, ale sektářské hnutí. Na konci videoklipu vidíte džina z láhve. Vaše přání je mi rozkazem. Když se dotknete podstaty učení kazatelů víry, pochopíte, na co omezují Boha. Na džina, kterého třením vypustíte z lahve a ono nám sdělí. Vaše přání je mi rozkazem.
Můžeme Boha požádat o cokoliv, co si přejeme, aby pro nás udělal, a On je povinen to pro nás udělat? Sledujte následující videoklip od Jesse Duplantise. Je to docela zajímavý výklad Božího tvůrčího stvořitelského aktu a role Adama v něm. Are you ready for this? But God didn't quit forming stuff out the dust. He created all kind of animals, but he didn't know what they was. What is that? I have no idea what that is. Artists do that all the time. What am I trying? What's coming out of me? I can tell y'all don't believe me. Look at y'all going. You want me to prove it? How many of y'all want me to prove it to you? God made animals and didn't have that foggiest idea what they were. You want me to prove it to you? Tell me the book of Genesis chapter 2. I'll show you something. You think I'm joking? I'll show you something right now. The two. God made a horse and didn't have that foggiest idea what a horse was. Made a horse out the dirt, standing there like a mannequin. Look at me, like it. Had no idea what it was. He just sculptured it. You don't believe me? I'll reprove it to you. Genesis chapter 2, verse 19. And out of the ground, the Lord God formed every beast of the field and every fowl of the air and brought them. Look at me. Look at me. He didn't walk them. He didn't fly them. He brought them. Watch me. Pick it up. Bring it over there. He brought them. Watch this. Unto Adam to see what he would call them. He didn't know what it was. He just made something. He said, what do you think that is, Adam? Adam's a speaking spirit. He said, that's a horse. Hey, Adam, do you know that they were not alive when he brought them? He didn't walk them. He brought them. They were just like Adam was. Adam was created in the image of God. He was a speaking spirit like God is. Let me show you. Let me just show you. If you don't believe me, watch this. This will bless you. Watch it. And out of the ground, verse 19, Lord God formed every beast of the field, every fowl of the air, brought them unto Adam to see what he would call them. And whatsoever Adam called every what? Living. They weren't alive. They were just like him, formed out of the dust of the ground. And God looked at Adam and said, speak, spirit, what you gonna call that? That's a horse. He brought them. He didn't walk them. He didn't fly them. He brought them. He picked them up and brought them. And he named 500,000 species. And life came into them. And he gave you creative ability. And he says, produce life. Look at your Bible. Let's do that. Udělejme to. Genesis kapitola 1, verš 24. I řekl Bůh, vydej země rozmanité druhy živočichů, dobytek, plazí a rozmanité druhy zemské zvěře. A stalo se tak. Bůh přiměl zemi, aby vydala živé tvory, ne člověka. Byli živí dříve, než měl člověk s nimi co dočinění. Zvířata byla stvořena dříve, než byl stvořen člověk. Jesse dává dobrou radu. Podívejte se do Bible. Ano, dobrá rada. Sledujme závěr Duplantise, co nám tu předkládá. Bůh nevěděl, co vytvořil. Bůh vytvořil tyto věci a nevěděl, jaké. Co to znamená? Bůh neví všechno, tedy není vševědoucí a není Bohem Bible. Jesse Duplantis učí, že Adam je spolutvůrcem Boha, stejně jako my, věřící. Ne Bůh, ale Adam svým slovem zvířata oživil. Jsme tedy spolutvůrci. Máme z Boha právě tolik, jako Bůh sám. Tito lidé rozmazávají hranici mezi stvořitelem a námi, jeho stvořenými bytostmi. V dalším příspěvku vystupuje opět Jesse Duplantis. I'm going to say something going to knock your lights off. God has the power to take life, but he can't. He's got the power to do it, but he won't. He's bound. He can't. He says death and life is in the power of whose tongue? Yours. So God Bůh, který nemůže brát život?
Myslím, že Ananiáš a Zafira by nám k tomu měli co říci. Poslechněte si následující zvukovou nahrávku Kenneth Copelanda. I was shocked when I found out who the biggest failure in the Bible actually is. Okay. You know, everybody asks you, say, who's the biggest failure? They say, Judas. Somebody else will say, no, I believe it's Adam. Well, how about the devil? He's the most consistent failure. Okay. But he's not the biggest in terms of material failure and so forth. Biggest one in the whole Bible is God. What? Don't you turn that set off. You listen to what... I told you now, you sit still a minute. You know me well enough. No, I wouldn't tell something I can't prove with the Bible. Can you imagine teaching Rozumíte tomu, že někdo učí, že ze všech biblických osob nejvíce selhal Bůh? He lost his top-ranking, most anointed angel, the first man he ever created, first woman he ever created, the whole earth and all the fullness therein, a third of the angels at least. That's a big loss, man. I mean, you figure all that, that's a lot of real estate, brother, gone down the drain. Now, the reason you don't think of God as a failure is he never said he's a failure. No. And you're not a failure till you say you won. So the reason we never think of God as že jsme si o Bohu nikdy nepomysleli, že je ztroskotancem, je to, že nikdy sám nepřiznal, že je ztroskotancem. Ve skutečnosti jim ale je. Přátelé, to je rouhání. Je rouhačství učit, že Bůh je ztroskotanec. Rouhačství. Neříkám to s nějakým falešným smyslem pro duchovní pokoru, opravdu ne, ale upřímně vám říkám, že taková pýcha, kterou člověk projeví tím, že učí, že Bůh je ztroskotanec, je nad mé chápání. Vůbec tomu nerozumím. Také přemýšlím, zda Kenneth Copelanda nenapadlo, že pád Adama a Evy do hříchu je důkazem toho, že Bůh není dostatečně bdělý. Tento čin ale nebyl ničím, co by Boha překvapilo. Bible nám říká, že beránka zabili před založením světa. Je rouhačství učit, že Bůh je ztroskotanec. Jak se vypořádat s učením, že Bůh byl vyhoštěn z planety Země a legitimním Bohem planety Země je nyní Satan? Podporuje někde Bible takový výklad? Kazatelé víry by řekli, že ano. A všichni by se odvolávali na druhý list Korinským 4:4. Bůh tohoto světa oslepil jejich nevěřící mysl. Satan v tomto verši není výslovně pojmenován, ale téměř každý by souhlasil, že Pavel tu mluví o Satanovi. Což pak Pavel nenazývá Satana Bohem tohoto světa? Tak tomu není. Zachovejme se správně jako Berejští a zkoumejme v písmu, co je pravda. Slovo, na které se musíme zaměřit, je toto slovo, které jsem zde zvýraznil. Svět. Pokud by Pavel býval chtěl poukázat na hmotný svět půdy, kamení a vodstva, ve kterém se fyzicky nacházíme, býval by v řečtině použil slovo ge, nebo kosmos, jež se doslova vztahuje na planetu obsahující půdu a kamení a otáčející se kolem své osy a kolem slunce. Toto slovo ale Pavel nepoužil. Slovo, které Pavel v řečtině použil, je aion, které doslova znamená věk. Vidíte, že Pavel tu nepřekládá nějaký právnický výrok, ale teologické stanovisko. Pavel v podstatě říká, že tento svět je tak padlý, tak zkažený, tak hříšný, že se nechá vést Satanem. Jako kdyby on byl legitimním bohem tohoto věku. Neříká ale, že Satan je legitimním bohem planety Země. To vůbec neříká. Každý z vás se o tom může dostatečně přesvědčit. Nechci, aby vás trápily myšlenky jako ty má dobrotu, co si počneme. Bůh byl vyhoštěn z naší planety Země. U moci je Satan. Ne. Chci, abyste si všichni, až přijdete domů, dobře odpočinuli, svědomím toho, Země patří Pánu. V plné míře.
celý svět a ti, kteří v něm přebývají. Drazí přátelé, Bůh nebyl z planety Země vyhoštěn, zůstává na svém trůně, stále vše řídí, svět neřídíte vy nebo já a díky Bohu za to. Teď se podívejme na učení kazatelů víry, které se týká osoby a díla Ježíše Krista. Pokud budeme moci dokázat, že káží jiného Ježíše, dokážeme také, že káží jiné evangelium. Mnoho kazatelů víry učí, že Adam samozřejmě vyšel jako dokonalá kopie Boha, ale Ježíš, který přišel, nebyl v plném slova smyslu Bůh. Je ironické, že učí, že Adam byl plně Bohem, zatímco Ježíš ne. Mnozí kazatelé víry učí, že Ježíš, který přišel, nebyl jako Bůh. Byl to pouhý člověk, který sice chodil v těsném spojenectví s Bohem. Nebyl to ale skutečný Bůh v lidském těle. Poslechněte si slova Creflo Dollara. Někdo řekl, Ježíš přišel jako Bůh. Kolik z vás ví, že Bible říká, Bůh nikdy nespí ani nedřímá? V Markově evangeliu přesto čteme o tom, že Ježíš spal na zádi člunu. Ježíš přišel jako člověk a ve věku 30 let se Bůh připravuje nám ukázat a dát nám příklad toho, co může pomazaný člověk dělat. Poslouchejte mě, prosím. Prosím, poslouchejte. To není žádný blud. Nejsem nějaký falešný prorok. Obecně se můžeme jen na základě orientačního posouzení dovtípit, že pokud vám kazatel o sobě musí říct, že není falešným prorokem, pak je možné. Creflo Dollar učí, že Ježíš nepřišel jako Bůh a není v tom zdaleka sám. Mnoho kazatelů víry to učí. Učí, že to byl jen člověk. Člověk, který sice chodil v těsném spojenectví s Bohem, ale že to nebyl Bůh v lidském těle. S tímto předpokladem formují svou nauku o určení. Dnešní lidé, věřící v Ježíše Krista, chápou kazatele prosperity v tom smyslu, že jsou inkarnováni stejně jako byl inkarnován Ježíš z Nazareta. Máme tudíž stejná práva a stejná privilegia. Ježíš byl člověk, kterého Bůh pomazal. Jsme lidé, jsme také pomazáni. Ježíš vzrostl do svého božství, my také vzrůstáme do svého božství. Jsme tudíž jako Ježíš. Je to blud podobný bludu z dávných dob známého jako arianismus. Zastánci arianismu prosazovali názor, že Ježíš nepřišel jako Bůh. Přišel prý jako člověk, který chodil v tělesném spojenectví s Bohem, ale nebyl to Bůh v lidském těle. Zastánci arianismu také učí, že Ježíš byl stvořenou bytostí. A když se necháte provést učením mnohých kazatelů prosperity, zjistíte, že zastávají tutéž nauku o tom, že Ježíš byl stvořenou bytostí. Jasně to uvidíte, když se podíváte, nebo si přečtete následující výklad Kenneth Copelanda. Kenneth Copeland říká, slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Které slovo? Slovo smlouvy, kterou Bůh uzavřel s Abrahamem v dávné době. Bůh předložil Ježíši zaslíbení. A teď pozor, Ježíš sám u toho nebyl. Jak vidíte, Bůh jedná tak, jako by už nastaly určité věci, přitom však ještě nenastaly. Kenneth Copeland tedy popírá, že Ježíš už byl před založením světa a že existuje od věčnosti. Mnoho kazatelů víry učí, že Ježíš byl stvořenou bytostí. Mimochodem tomu věří také mormoni. Sledujte další příspěvek od Kenneth Copelanda. Jesus volunteered to go to hell. I'm going to tell you something. Ain't nobody ever got out of there. The only thing he had to go by was the promise of God that I'm reading you right now. He didn't have some special revelation from heaven between he and God the Father. No, the Bible said he emptied himself when he came, and he saw himself in the Word and said, the Spirit of the Lord is upon me. He found himself in the Word. So, podle Kenneth Copelanda byl Ježíš pouhým člověkem jako ostatní. Člověkem, který jednoho dne vstoupil do chrámu, otevřel písmo, začal z něho číst a řekl, stanu se Johnem Brownem, podívejte se sem, podívejte se, kdo jsem. Sám jsem se našel v písmu. Neměl ani potuchy o tom, kým je. Mezi Ježíšem a Bohem Otcem není žádný zvláštní vztah. Ne, on jen sám sebe našel v písmu. Přátelé, to je jiný Ježíš, než Ježíš představovaný v Bibli. Pokud tito lidé káží jiného Ježíše, káží také jiné evangelium. Nemluvíme tu o datu Exodu, nebo o tom, kdo napsal list Židům. Tyto problémy se týkají jádra historického, tradičního křesťanství. Řeč je o tom, v kterého Ježíše Krista člověk věří, protože to bude určující pro to, kde stráví věčnost.
Poslechněte si, co Kenneth Copeland dále říká. Podle jeho vlastních slov k němu promluvil Ježíš a řekl mu, nenechte se vyvést z míry, když vás lidé obviní, že si o sobě myslíte, že jste Bůh. Ukřižovali mě, protože jsem se prohlašoval za Boha. Já jsem se ale za Boha neprohlašoval. Prohlašoval jsem pouze, že chodím s ním a že je ve mně. Aleluja. To děláte vy také. Ježíš tedy přišel k Kenneth Copelandovi, údajně, a řekl mu, nikdy jsem se za Boha neprohlašoval. Prohlašoval jsem pouze, že chodím s ním. Kenneth Copeland si za toto falešné proroctví vysloužil nemalou kritiku a oprávněnou. Vystoupil na kanále TBN a pokusil se jí umlčet svými argumenty. And that's all it said. In other words, in so many words, you're right. Nowhere in the New Testament did he literally get preach up and claim and that he was say, God. I am God, did he? Now, yeah. I stand corrected. And the Christian attitude... So Kenneth Copeland tedy řekl, Ježíš o sobě nikdy neprohlásil, že je Bůh. Dovoluji si oponovat. Ježíš řekl, dříve než byl Abraham, já jsem. Vidíte-li mě, vidíte i Otce. Já a Otec jsme jedno. Ježíš naprosto jistě prohlásil, že je Bůh. Žádný Ježíš, o kterém Copeland káže, že se neprohlašoval za Boha, není tím Ježíšem, o kterém mluví Bible. Pokud káží jiného Ježíše, káží jiné evangelium. Kenneth Copeland se asi nikdy nevyčerpá. Následující příspěvek je také od něho. Říkám to se vším ohledem na vás, aby vás to příliš nerozhodilo. Přesto vám to sdělím. Když čtu v Bibli úryvek, kde říká, já jsem, jen se usmíjí a řeknu si, já jsem také. Neuvěřitelné. Dále se podívejte na videoklip Larryho Buche a Pauly Whitty. We really begin to understand that when Jesus Christ paid the price, the first thing that happened after he said it is finished is the veil was rent from top to bottom, signifying that no man could do that. But the price that was paid was there's now no separation, so that we have direct access in the Holy of Holies. We understand, according to Hebrews, that Jesus is our high priest. Absolutely. And he's the first of many brethren, which means I now come into a priestly anointing. So I now say that again, because they don't get it. I now come into a priestly anointing. Jesus is not the only begotten Son of God. He is not. I'm a son of God. He's the first fruit. He's the first fruit. He's the firstborn of many. Jesus is not the only begotten Son of God. Can you believe that? Mohli byste něčemu takovému věřit? Naprosto popírají, že Ježíš je jediným splozeným synem Božím. Četli vůbec Jana 3.16? Myslím to vážně, přátelé. Bible učí, že ti z nás, kdož byli spaseni, kdož se znovu narodili, jsou adoptivní děti Boží, ale jen jediný je splozeným synem a jeho jméno je Ježíš. Chtěl bych teď obrátit naši pozornost na takzvanou duchovní smrt Ježíše. Všichni kazatelé víry o ní učí. Je to základní teologická nauka hnutí World Faith. Učí, že Ježíšova fyzická smrt nebyla postačující cenou zaplacenou za naše hříchy a že Ježíš musel podstoupit také duchovní smrt a proto trpěl, byl mučen v pekle démony a musel se znovu narodit. Ježíš sám musel být spasen. Jesus had to go through that same spiritual death. In order to pay the price, and it wasn't the physical death on the cross that paid the price for sin, because if it had been, any prophet of God that had died for the last couple of thousand years before that could have paid that price. It wasn't physical death. Anybody could do that. Nebyla to jen fyzická smrt, která byla cenou zaplacenou za naše hříchy. To mohl podstoupit kdokoliv. Ne, pane Copelande. Nikdo jiný ji nemohl podstoupit, protože nikdo jiný není bezhříšný. Why did Jesus then on the cross say, my God? Because God was not his father anymore. He took upon himself the nature of Satan. To bych ani nedovedl zopakovat. A už vůbec bych to nemohl učit jako pravdu. Ježíš se spojil s ďábelskou přirozeností.
Odkud pochází nauka o duchovní smrti Ježíše? Pochází od našeho starého známého Eseka V. Kenyona. Kenyon jednoho dne ve své studovně rozumoval o hříchu. Přemýšlel zkrátka o hříchu a pomyslel si, hřích je duchovní problém, což samozřejmě je, a napadlo ho, že fyzická smrt možná nebyla dostatečnou cenou zaplacenou za duchovní problém. Na základě tohoto teologického předpokladu dospěl k úvaze, že Ježíš musel zaplatit za naše hříchy dvojí smrtí, jednou fyzickou a jednou duchovní. Na základě tohoto teologického předpokladu tedy vzal Bibli a začal v ní bedlivě bádat ve snaze najít v ní nějaký verš, kterým by zdůvodnil nebo podložil svoji teorii. Mimochodem, toto je přesně opačný způsob, než jakým bychom měli ke čtení Bible přistupovat. Víte, neměli bychom začít od nějakého teologického předpokladu a pak pátrat v celém písmu ve snaze najít v něm nějaký verš, který by naši teorii podpořil. Ne, nemáme jít cestou eisegeze, tedy vkládáním vlastního výkladu do textu. Máte začít s Božím slovem a z něho vyvozovat své teorie a teologické nauky. Tento postup nazýváme exegezí. Do textu tedy nic vlastního nevkládáme, vyvozujeme z něho. Kenyon si myslel, že objevil zlatou žílu, když narazil na 9. verš v 53. kapitole knihy Izajáš. Byl mu dán hrob se svévolníky, s boháčem hrob našel, ačkoliv se nedopustil násilí a v jeho ústech nebylo lsti. Kenyon v Bibli vyhledal toto mesiáš proroctví, objevil v něm slovo smrt, které jsem zvýraznil a opatřil si příručku hebrejské gramatiky. Vyhledal v ní toto slovo a řekl si, aha, objev, eureka, přišel jsem na to. Toto slovo se v hebrejštině vyskytuje v množném čísle. To musí tudíž znamenat, že existují dvě smrti, jedna fyzická, jedna duchovní. Jak s tím naložit? V určitém slova smyslu má Kenyon pravdu. Toto slovo se v hebrejštině opravdu vyskytuje v množném čísle. Vtip je však v tom, že jde pouze o slova jeden z tuctu příkladů slov v hebrejském podání Starého zákona, která poukazují na jednu předcházející událost. Jde o slovní hříčku, kterou zná hebrejská gramatika, o pouhý gryf hebrejské gramatiky. Můžete k tomu jen dodat, že množné číslo pouze zdůrazňuje násilnou povahu smrti, ale v žádném případě formě či způsobu nevyjadřuje, že proběhly smrti dvě. Jde tedy jen o slovní hříčku hebrejské gramatiky. Kenyonovi bychom tedy museli odpovědět, hezký pokus, ale nic z toho. He suffered so you and I don't have to go there. Now, if he hadn't suffered it in the spirit as well as the flesh cannot make sacrifice for spiritual things. If the flesh could make sacrifice for spiritual things, then the flesh of animals would have gone a lot closer and a lot further than they did. The Spirit, then, Jesus' very own holy, pure, sinless Spirit, paid the sin price for your spirit. Proč je teorie o Ježíšově duchovní smrti nebezpečnou naukou? Drazí přátelé, jestliže Ježíš zemřel duchovně, znamená to, že přestal být Bohem. A jestliže Ježíš přestal být Bohem, byť jen na okamžik, pak od začátku nebyl nikdy Bohem, protože Bůh nemůže nikdy přestat být Bohem. Jeho přirozenost je nezměnitelná, tedy Bůh se nemění, je stejný včera, dnes i zítra. Židům 13.8. Pokud někdy nastala doba, kdy Ježíš nebyl Bohem, nebyl nikdy Bohem už od začátku. Mnoho kazatelů prosperity, a nejen oni, ale i mnoho křesťanů, slyšel jsem, že jde o stále častější projev. Říká, Ježíš vykřikl na kříži, můj Bože, proč jsi mě opustil? A tak dále, Bůh se úplně obrátil k Ježíšovi zády. Otec a syn byli od sebe odděleni a Ježíš zemřel duchovně. Zamysleme se nad tím. Ježíš opravdu na kříži vykřikl, můj Bože, proč jsi mě opustil? Musíme ale mít na mysli, že Ježíš zde citoval písmo. Citoval Žalm 22, první verš. Pomocí správně použité hermeneutiky a správných biblických výkladových metod je možné přijít na to, že jestliže Ježíš vztahuje první verš 22. žalmu na sebe, vztahuje na sebe nejen tento verš, ale také celý jeho kontext. Podívejme se proto na celý kontext tohoto místa důkladněji. Odhledneme od některých veršů v této kapitole, konkrétně od veršů 19 a 24, a přečteme si, jak žalmista pokračuje. Nebuď mi vzdálen, Hospodine, nepohrdl poníženým, v opovržení ho neměl. Když trpěl příkoří, neukryl před ním svou tvář, slyšel, když k němu volal o pomoc. Jak vidíte, žalmista se dostal až do bodu, kdy cítil, že ho Bůh opustil.
Ale přestože se takto cítil, Bůh ho ve skutečnosti nikdy neopustil. Velice jasně říká, nebuď mi vzdálen, Hospodine. Nepohrdnul, ani si nezošklivil trápení souženého člověka, ani si před ním nezakryl tvář, ale když k němu volal, vyslyšel ho. Přátelé, myslím, že musíme pokleknout a připustit, že to, co přesně Ježíš vytrpěl na kříži, je obestřeno určitým tajemstvím, kterému na této straně nebe nikdy plně neporozumíme. Myslím, že je dobře možné říct, že když Ježíš trpěl na kříži a byl na něho vylit Boží hněv, aby v jeho smrti, v jeho lidskosti byl tento hněv usmířen, Ježíš možná cítil určité odcizení od Otce. Na své božské úrovni však Ježíš nikdy od Otce oddělen nebyl. Co dalšího Ježíš na kříži vykřikl? Otče, do tvých rukou svěřuji svého ducha, tedy ne do propasti pekla. Co řekl zločinci na kříži? Dnes budeš se mnou. Kde? V ráji. Ne v pekle, ale v ráji. Otče, do tvých rukou svěřuji svého ducha. Ježíš se na kříži modlil. Modlil se na kříži, abychom poznali tento prostředek komunikace v rámci trojjediné Boží soucnosti, chcete-li, která zůstala naprosto nedotčena. Velice blízké, těsné pouto vytváří s naukou o duchovní smrti Ježíše učení kazatelů víry o tom, že Ježíš byl učiněn hříchem, že byl doslova přeměněn v hřích. Ne, že nesl naše hříchy, ale že se stal hříchem. Doslova změnil svou přirozenost a proměnil se v hřích. Slovo má Kenneth Copeland. He became sin. He was made sin. Now he's in the pit of hell. He's down there. He's in there. Suffering like no man has ever suffered. Death and all of hell's emissaries have piled in there on him to annihilate this one called the Son of God. Do you remember what happened in the desert when Israel was bitten by those snakes? And God told Moses, put a serpent on the pole, and the Bible said this was a type of Jesus? Now, I want you to know, I don't mind telling you, that irritated me. I didn't like that a bit. I went to the Lord about it. I said, I don't like this. He said, what is it you don't like? I said, I don't like that serpent, that snake, the thing that's an illustration of Satan being put up there, and you say that's a type of Jesus. He said, you will, and you understand what it meant. I said, well, what did it mean? He said, when he bore your sickness, he was made sin with your sin. Je to velice podobné. Stejné myšlenkové pochody, které jsou základem katolické nauky o transformaci. Možná víte, že když katolíci chodí ke svatému přijímání, berou si hosty, malou oplatku, kterou nazývají hostie, a nabízejí ti jako obětní dar, což je samo o sobě blud, protože učí, že Ježíš je obětován znovu a znovu a znovu. Pokaždé, když přijdou ke svatému přijímání, je to blud. Když se katolíci účastní svatého přijímání, věří, že tato oplatka hostie se doslova proměňuje v tělo Ježíše Krista, čili proběhne transformace, a že se víno doslova proměňuje v jeho krev. Na základě podobného myšlenkového pochodu kazatelé víry učí, že když byl Ježíš na kříži, proměnil se v hřích, a tudíž samozřejmě zemřel duchovně. Nacházíme někde v písmu oporu pro takové tvrzení? Při letmé úvaze by se mohlo zdát, že ano. 2. Korinským 5.21. Toho, který hřích nepoznal, kvůli nám stotožnil s hříchem, abychom v něm dosáhli Boží spravedlnosti. Neříká se tu, že Ježíš byl učiněn hříchem? Tak to přesně není. Zachovejme se správně jako berejští a zkoumejme v písmu, zdali je tomu opravdu tak. Slovo hřích existuje v řečtině jako vyslovuje se hamartia,
a můžeme ho přeložit jako hřích. Můžeme ho však také přeložit jako smírčí oběť za hřích. Jak poznáte, který překlad je správný? Poznáte to z kontextu příslušného úryvku. Proto bych se teď s vámi rád podíval na jiný verš v písmu, kde je použito stejné slovo. Je ze Septuaginty. Jedná se o 10. verš 53. kapitoly starozákonní knihy Izajáš, kde v řeckém překladu stojí: ale Hospodinovou vůlí bylo skrušit ho nemocí, aby položil svůj život v oběť za vinu. Je zde použito stejné slovo, hamartia, ale v tomto úryvku znamená smírčí oběť za hřích. Který překlad je správný, poznáte z kontextu dané pasáže. Kontext tohoto verše spočívá ve starozákonním systému předkládání obětí. Když bylo ve starozákonní době zvíře obětováno k usmíření, nebo alespoň k odkladu trestu za hříchy, toto zvíře muselo být čisté a svaté před vykonáním oběti. Muselo být čisté a svaté na oltáři v okamžiku, kdy bylo obětováno, a muselo být čisté a svaté také po vykonání oběti. Ježíš pro nás vykonal dokonalou smírčí oběť. Drazí přátelé, Ježíš byl svatý před utrpením kříže, byl svatý, když trpěl na kříži, a zůstává svatý i dnes, po utrpení kříže. Nepřeměnil se v hřích. Byl vydán jako smírčí oběť za naše hříchy. V tom je velký rozdíl. Bible říká velmi jasně, že za naše hříchy bylo zaplaceno fyzickou smrtí Ježíše Krista. Ježíš zemřel, byl pohřben, vstal a znovu se objevil živý. Petr píše, protože Kristus také zemřel za hříchy. Kolikrát? Jednou provždy, spravedlivý za nespravedlivé, aby nás mohl přivést k Otci. Usmrcen v těle, ale oživen, obživen duchem. Bible podává další důkaz o tom, že za naše hříchy bylo zaplaceno fyzickou smrtí Ježíše. Pavel napsal, tím spíše, když jsme nyní ospravedlněni jeho krví, budeme skrze něho ušetřeni Božího hněvu. Mimochodem, ne proto, abychom nyní mohli prožít svůj nejlepší život, v němž jsme dosáhli spásy skrze jeho krev a odpuštění hříchu podle bohatství jeho milosti. Za naše hříchy bylo zaplaceno fyzickou smrtí Ježíše. Co dalšího Ježíš vykřikl na kříži? Dokonáno jest. Jeho dílo bylo na kříži dovršeno. Všechny sekty mají jednu věc společnou. Každá sekta znevažuje význam kříže Ježíše Krista. Považuje cenu zaplacenou za naše hříchy za nedostatečnou. Mormoni ho znevažují, svědkové Jehovovi ho znevažují. Učení římskokatolické církve. Římští katolíci také znevažují kříž Ježíše Krista, protože říkají, že kříž nebyl dostatečnou výkupní cenou. Musíte ještě činit pokání, chodit ke zpovědi a podobně. Ne, dokonáno jest. Jeho dílo bylo na kříži dovršeno. Ukážu vám ještě poslední videoklip v rámci našeho dnešního setkání. Jeden z těch méně srozumitelných od Kenneth Copelanda, který ale přesto o něčem vypovídá. Podívejte se na něj a velmi pozorně poslouchejte. You can't break the new covenant. You can get out of fellowship with it, but you can't break it. It's between God and Jesus. And he comes and puts his arm around you and says, now, little brother, now let me tell you something now. You be my joint heir. If you let me run your life for you and just be obedient to me. The same thing that happened to me in hell, I'll cause to happen to you in your spirit right now. Hallelujah. I got resurrected, you get resurrected. I got filled with the Holy Ghost, you get filled with the Holy Ghost. Hallelujah. I got a glorified body, you get a glorified body. I have a covenant with my Father, and you can get in on my part. Hallelujah. I'll give you my covenant with Him. And even when you mess up, keep your mouth shut and come to me. That's right. Yes. Hallelujah. Repent the thing before me and I'll cleanse you from all unrighteousness. I won't even let him know you did it. Hallelujah. Všimli jste si, čeho se Kenneth Copeland právě dopustil? Kenneth Copeland udělal z Boha Syna protivníka Boha Otce. Ježíš tedy údajně má před svým Otcem nějaká tajemství. Doveďme toto tvrzení k jeho logickým důsledkům. Pokud má Ježíš před Otcem nějaká tajemství, pak to znamená, že jsou věci, o kterých Otec neví, a to znamená, že není vševědoucí, tudíž, že není Bohem Bible. Jakýkoliv Ježíš, který má před svým Otcem nějaká tajemství, není Ježíšem představovaným v Bibli.
pokud káží jiného Ježíše, káží jiné evangelium. Chtěl bych se teď společně s vámi vrátit k verši z písma, kterým jsme se zabývali v našem úvodním setkání. Myslím si, že teď k nám bude promlouvat ještě mocněji. Petr píše, v Božím lidu ovšem bývali falešní proroci, tak i mezi vámi budou lživí učitelé, kteří budou záhubně zavádět zhoubné nauky a budou popírat panovníka, který je vykoupil. Tím na sebe uvedou náhlou záhubu a mnozí budou následovat jejich nezřízenost a cesta pravdy bude kvůli nim v opovržení. Ve své hrabivosti budou vám předkládat své úmysly, aby z vás těžili. Každý obrat v tomto úryvku z písma přesně odpovídá tomu, co se nám dnes předkládá v moderních duchovních výkladech zdraví a bohatství, či jak to pojmenujete, a v Evangeliu prosperity. Petr říká, že v Božím lidu byli falešní učitelé, tak i mezi vámi budou lživí učitelé. A jak budou zavádět zhoubné nauky? Budou bouřlivě mávat svými zástavami a divoce střílet ze svých zbraní a říkat vám, já, že jsem falešný prorok? Ne, budou mezi námi a na jejich učení bude něco pravdy. Vzpomeňte na názorný příklad s vodou. Z části vám budou předkládat pravdu, v pravdě však bude přimíšen jed, dostatečné množství jedu, aby to převrátilo celou nauku. Bible říká, že trocha kvasu prokvasí celé těsto. Pravda smíšená s bludem bude prolétávat oblastí sledovanou našimi duchovními radary. Budou dokonce zapírat pána, který je vykoupil. Kdokoliv učí, že Ježíš nepřišel jako Bůh, popírá biblického Ježíše. Kdokoliv učí, že Ježíš popřel, že je Bůh, popírá biblického Ježíše. Kdokoliv učí, že Ježíš má před Otcem nějaká tajemství, popírá biblického Ježíše. Tím na sebe uvrhnou náhlou záhubu. Až přijde jejich zkáza, přijde rychle. O tom však nevědí. A mnozí budou následovat jejich nezřízenost. Toto hnutí je velké a roste. Je smutné, že pro velkou část dnešního světa tak to vypadá tvář křesťanství. A cesta pravdy bude kvůli ním v opovržení. A jakou cestu pravdy jde? Evangelium bude zhoubné. Bude pokřiveno těmito kazateli prosperity. Ve své hrabivosti budou vám předkládat své úmysly, aby z vás těžili. V našem překladu Bible King James stojí, že vás učiní předmětem svého obchodu. Všichni kazatelé víry jsou okázale bohatí. Udělali si obchod z nemocných, zraněných a zoufalých lidí. Každý úsek v tomto verši přesně zapadá do obrazu, který dnes vidíme. V úplně posledním videoklipu našeho setkání ještě předáváme slovo Kenneth Copelandovi. Naposledy mu ještě dáme slovo. V tom s vámi souhlasíme. Je to vážná věc. Doufám, že vám dnešní setkání bylo ku prospěchu a znovu zdůrazňuji, že přání, aby vás tento seminář vybavil k tomu, co máme dělat podle Pavlových slov v Efeským 4.15, abychom mluvili pravdu v lásce. Mluvte pravdu a usvědčujte, ale mluvte pravdu v lásce. Na závěr se pomodleme. Otče, děkujeme ti, že tvé slovo je dostatečné. Děkujeme ti, že máme tvé slovo, které je zcela dostatečné, je dokonalé, je úplné, je neselhávající. Upozorňuje nás, že povstanou falešní Kristové, že povstanou falešní proroci a někteří z nich budou předvádět veliká znamení a zázraky. Pane, dej, abychom se stali lepšími Berujskými, abychom byli vyzbrojeni a mohli sdělovat tvoji pravdu lidem a abychom jim mohli sdělovat v lásce ve jménu Ježíše Krista. Amen.